Dobré ráno, miláčku, na rádiu Čas. Pošťáci Rádia Čas přijeli opět rozdávat radost a dneska ji vezeme Lindě, která studuje tady v téhleté škole za náma. A radost jí chce udělat přítel Patrik. Vymyslel dokonce básničku, je to básník neuvěřitelný. Tak možná i Linda něco vymyslí, uvidíme. Dobrý den, vy určitě budete Linda. My jsme pošťáci, ale takový trošku neobyčejní. My jsme totiž pošťáci Rádia Čas a my vám vezeme jedno překvapení, jeden vzkaz, protože někdo na vás myslí a já se zeptám, jestli víte, kdo by to mohl být? Tak asi můj přítel. Tak přítele, jo. A kolik máte přítelů? Jednoho. Jenom jednoho, jak se jmenuje? Patrik. Patrik. No tak prověříme si to. Uvidíme. Dobré ráno, miláčku. Snad nezlobíš se, že jsi v Rádia Čas hledáčku. Cítím, že jsi mého srdce střed, náš vztah posouvá se rychle vpřed. Vždy vycházíš mi vstříc, si ochotná mi vždy říct, že oblečení, které mám, se vůbec nehodí k nám. Snad udělá ti to radost velkou a na mém statku stane se selkou. Chci ti jenom říct, že tě moc miluji a záleží mi na tobě. To je nádhera, no to je nádhera. Máte romantika, přítele, opravdu. To ono jako běžně takhle s váma mluví ve verších, to je takový Shakespeare. No kdysi na začátku vztahu jo, no, skladal básničky a teď už ne, tak mě to překvapilo. Počkejte, kdy si to myslíte, jako 2 měsíce zpátky, nebo jak dlouho jste spolu? Ze 3,5 roku. No to je nádhera, no to je úžasné. A bydlíte aspoň spolu? Ne, já studuju, no já teď mám přednášku právě. Jo, tak my vás zrušíme, no tak takhle po ránu už vás zrušíme na přednášce, ale prosím vás, tak jako zatím teda nebydlíte spolu a co je pravdy na tom statku? Vy byste chtěla bydlet na statku. No, on má totiž statek rodinný, no. A tak počítá s tím, že mu tam budu pomáhat. A to je dobrá volba, má to hezky vymyšlené. Ahoj a děkuju, miluji tě. Tak zatímco Linda šla nahoru, my jdeme dolů, ale každopádně třeba už zítra přijedeme za vaším miláčkem a vy teď dohromady dávejte sázky, jestli Janíčku mám rád doopravdy z lásky. Ale jejímu příteli ani muk, jinak trefí mě do hlavy puk.